Nesu ti zákony, poslouchej mě. Jak se tvoří, řeknu ti, kdo je schvaluje. Komise dává návrh zákona, parlament, rada, o něm se háda, diskutujme. Jakmile shodnou se, posílají to dál. Národní vlády musí implementovat. Ministr maká, vláda naň čeká, sněmovna, senát budou hlasovat až do schválení. Proto nevěřte těm, co Brusel viní. Data si ověřte, diktát to není. Demokracie sice práce je, vyplatí se však spolupracovat, Evropská unie.